Vy ho teď vaříte rok a půl, jak na to pohlížíte zpětně? Po roce a půl si myslím, že hodnocení nějaké sáhodlouhé by nebylo košer. Já se starám o ekonomiku celého pivovaru a musím říci, že od prvního měsíce jsme v kladných číslech. Mám z toho velikou radost a to je asi tak vše, co bych vám v tuto chvíli k tomu mohl říct. Vaření piva je velice náročná profese, co se týče trpělivosti. Ale je dobré mít nadstandardní lidi kolem sebe. Já sám jsem pivovarnictví nevystudoval, ale ve sklepě nám pracuje pan Jiří Novotný, který mu v současné době je 75 let a víc jak 50 let pracoval v pivovarnictví. Je to člověk, který uvařil v Jablonickém pivovaru poslední várku. Jeden z prvních sládků a vařičů byl pan Michal Pomaháč, což je člověk, který taky 50 let pracuje v pivovarnictví. A v současné době nám vaří pivo pan Karel Švábenický, který v pivovarnictví pracoval celý svůj život a byl to letitý vedoucí varen v pivovaru Staropramen. Že to je dobrý už tohle. A ještě lepší je to zhruba. Já mám velikou radost z toho, že tady z Jablonecka, ze Železnobrodska jsem se potkal s těmi nejlepšími lidmi, kteří pamatují tu velkou slávu českých piv ještě v jejich začátcích.